Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. Čeká nás bitva pravděpodobně s Thais, jak se jmenuje, Azhagem Řezníkem, na kterého je vypsána poznámka v knize Záští. Mokrý pekelník snad přiveze poklad z úplného, zlověstný náklad přiveze, ok, to nezní moc, no dobře. Uvidíme, co z toho vznikne. Na Grimgor se rozhodl, že se svou velice pocuchanou armádou bude útočit na, nebo možná se pustí do Černého kragu. Jako asi jo, ale asi jako ne, hele. My tam totiž vyšleme Kazhrana, pak podzemním podchodem, takže já myslím, že by to mohlo zvládnout. No, každopádně odklikneme kolo, protože jinak se nedozvíme, co se bude dít dále. A to se nedozvíme v případě, že teda tady bude tenhle ten Jouda nás vždycky přesouvat na tuhle stranu. Au, vítězil? Ah. Dobře, ale zelenou košce chci vidět, zelenou košce, tak, dobrý, jdeme. Ah, přepadení, nepovedlo se, škoda. Grimgor dal postavení nájezdníků. Okej. No a my se vypořádáme s tím Azhagem. Azhagem, nebo jak se jmenuje ten chudák, který teďka zemře v následujících chvílích. A pak půjdeme na Grimgora. Tím zasadíme zelenokošcům smrtící ránu a zabereme zbylá jejich sídla. Máme důvod k zášti. Poraž Grimgora, výborně, ty záště, ty jsou... A je, konfederace, zelenokošci a kmen krvavé ruky, to znamená, že tahle všechna sídla jsou nyní zelenokošců, to není dobré, vřeštící, a sakra, vřeštící stáda se blíží, bestie, nájezd, to víme, tak, mě zajímá tenhle poklad, ne, mě nezajímá tahle budova, tenhle poklad, ano, okry pekelník taky by mohl rovnou zautočit na kamenodolskou věž, co jsme to získali, co je tady? Zbraní pro vyžití v boji, kapitánská truhla, hele truhla, chci truhlu, jsem trpaslík, chci truhlu prostě, síla plus 4 zbraně, dole v kampani, šance, že najdu kouzelný předmět, na jak dlouho, 10 kol, dobře. Okej. Jaká je bráněná kamenodolská věž? Ona má hradby, to je jediný sídlo ze všech, který má hradby, a má největší obranu, má tam orčí borce, jo, tak to je vtipný, no, tyjo, tady bych se chtěl podívat sem, ale tam asi nedojedeme. Pasličí námořníky bychom potřebovali. Tak, jeď zpátky, hele. Jeď zpátky. To stačilo. To byl výlet takový parníkem, jak tady po Vltavě. Tak, aby stačilo. No, my nebudeme tedy přepadávat. Ty bys mohl, že jo, ty když dáme takhle, tak bychom se mohli podívat semhlec za Grimgorem a... Ano, vím, kdo jsi, a ty zautočíš na tohle šmejda. Tak, a upřímně to bojovat nebudeme, dáme si praporce, odolnost vůči magii, ty krásu, na ty možná, na ty naše trollbíce, které vede, které jistě vede Gotrek, Gurnison, ale, imunní vůči psychologii, to je jasný, to jsou trollbíci, ty jsou imunní vůči psychologii, to musíme dát trollbícům, hele, aby to bylo tak, jak to má být, trollbíci, ty se vysmějou, jakémukoliv zastrašení, ty uvítají smrt v jakékoliv podobě. A čím silnější nepřítel, tím lepší, tohle jsou slabí nepřátelé, tady to nemá vůbec cenu se nimi zaobírat. A odolnost vůči magii, to nevím, to je tak úplně tak nějak jedno, se mi zdá. Normálně válečníkům to dáme. Automatické rozhodnutí. Azu, horníci to dostali, teda ty kráso. Horníci to schytali, oba. A tak ten počítač počítá s tím, že to je prostě slabá jednotka, že jo, tak jakože utrpí největší ztráty, přitom člověk by si ji držel, že jo, třeba zkrátka. Nic, velení dáme, protože potřebujeme doplnit ztráty, respektive potřebujeme dorazit tohle chudáka, jestli ho doženeme teda. Zášť, výborně, získáváme vlastnost, odolnost vůči magii, to není zrovna, porazil Azhaga Řezníka, to je super. A získaná runa, paráda, my ho můžeme dorazit, doufám, že to neschytají horníci,
neschytali. Paráda, rozhodné vítězství. Zkuchneme ho. Nákrčník proti opeřencům. To je dobré, to se hodí, ale když tady budou opeřenci. Výborně, výborně. Úroveň velení nepřítele minus 2, veřejný pořádek minus 3, zdejší nepřátelské provincie, to se hodí, to se hodí. Akorát tady zrovna dostáváme, tady, prostě tady dostáváme, v kamenité pustině, a kamenitá pustina, tak my musíme jít zpátky do nekamenité pustiny, tam se hlavně doplníme, že? To je jasné přeci, tak. A počkej, máme nějakého agenta někde, nebo minule nám umřel, nebo teď já si to nepamatuju. Nebo jsme ho dali do armády? Tady není. Tady je agent, nebo jo, ne, toho jsme měli. Toho jsme měli, jo, počkej, já jsem vlastně chtěl minulý kolo postavit jednu věc a to jsem nepostavil, já jsem chtěl postavit tohle, což je budova, která nám přidá plus 5%, myslím, že příjmy z provincií a plus něco k obchodování, obchodování tedy ještě tady úplně nevzkvétá, nemůžeme obchodovat s příliš mnoho frakcemi. To se pokusíme nyní napravit. Carcassonne, tam to pomaličku stoupá, to naše mínění, nebo to spíš to jejich mínění o nás, to samý Tylia, to samý Kislev. A to je tak nějak všechno. Z říší už obchodujeme, to je paráda, obchodujeme ještě s pohraničními knížaty. Ale všechno, s žádným trpasličím tyjo, klanem nemůžeme obchodovat, to je trapné. V skutku a jednoznačně trapné. Co kdy? Sklan Angrund by bylo skvělý udělat konfederaci, si myslím. No, ono by to chtělo, no, my bychom byli takhle jako odřízli těma knížatama, to by nebylo úplně skvělý. Kdo tady dělá nájezdy? Počkej, oni nejsou oni ve válce s tím, a ne. Tady někdo dělá nájezd, tady dělá nájezd. Jo, Averland. Počkej, oni jsou ve válce s Averlandem, knížata? Aha, oni jsou ve válce s Averlandem. Haha, to naštve. Dobře. To battle together we're stronger. A my ještě nemůžeme tu konfederaci, ještě to málo kol. Karakadrin by se mi ale úplně upřímně nejvíc líbil, co se konfederace týče. No, jako líbil a nelíbil, protože líbil vzhledem k tomu, že to je velká, no, on to tak velká oblast není, ale tak nějak by nás to i propojilo, až bychom porazili krvavá kopí zde poslední jejich sídla, ale Zubár by taky nebyl, to by byl možná lepší Zubár ještě. Zubár, jak jste na tom? Jak jsme na tom? Zhoršujeme se vztahem a jo. Ty vole, hele, já ti zruším tu koordinaci, protože ty to stejně neděláš, Karakadrin to taky nedělá. Vy jste prostě na vás není spolehnutí. Pánové, já vás asi napíšu do knihy záští brzy. Co vy na to? Co vy na to? Nemůžu tady nikde nic stavět? Tady, v Verenských kopcích něco postavíme. Protože můžeme. A, růst, to bude potřeba. A, Gromrindal má bod schopnosti. Na bod schopnosti. Má bod schopnosti, to já už jsem myslel, že se to nemenuje bod schopnosti, on se to fakt jmenuje bod schopnosti. Kapacita globálního, to se mi úplně moc nelíbí, bleskový úder, ten mě nějak nezaujal. A náklady na, taky hodně situační strašně, náklady na verbování pro všechny vojska, pro všechna vojska frakce, beru. To je krásný, tím podpoříme všechna vojska frakce. A jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. My bychom mohli zautočit na, tohle mě nebaví, jak to přesune hnedka, proč ta první frakce musí být přesunutí. By to mohlo být zelenokošci, ta první frakce. Tak. Co zkoušel? Co zkoušel? Sam nepíše. Přebyte nájezd, udělá nájezd, nebo to je z minula ještě zpráva asi. Nová zpráva. Tam není, nevadí. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Já bych se nejradši vydal i na sever proti těm krvavým kopím, protože tam je fakt jenom jedno sídlo na zničení, možná dvě, nevím teďka jistě, myslím, že jedno. A měli bychom klid a mohli bychom se spojit s dvěma frakcemi, to znamená, já asi teďka po vypořádání se, a nebo já se možná nebudu ani vypořádávat, já normálně já postavím novou armádu.
novou technologii dáme. Velení pro pěchotu trpaslíků, s tím jsme neměli zatím žádný problém. To nevím, úplně příjmy z za výrobu nástrojů. My vyrábíme nějaký nástroje? Nevím, uvidíme. co on udělal? On mě zpomalil? Nebo to, co mě tady napsalo, co udělal? To je prostě... Hele, můžu já na něj zautočit, aby to sídlo... Samozřejmě, že nemůžu, ale teďka v rámci, kdyby on zautočil na mě, tak to sídlo tam bude. Co kdybychom dali přepadový postavení? Co kdybychom dali tebe semhle? Jaká je ochrana v Karaku 8 vrcholků? Slabá, zničíme. On doplňuje se? A pomaličku, budeme muset zlepšit to doplňování. Já normálně tady vybuduju druhou armádu, nebo třetí, nebo teda čtvrtou. Čtvrtou armádu. Počkej, máme, jak máme tady? 4-11, dobře. Tady teda nic, tady vybudeme další armádu, dlouhovou sí. Ty, dlouhovou sí tam dáme. Kolik máš kušníků? 4 regimenty, to je slušný. Proč nemůžeme tyhle? Jednotku lze navrbovat i zapotřebí zbrojnice. Oh. Zbrojnice, chtějí zbrojnici. Ale tyhle můžeme navrbovat. Takže, a jak, v čem je výhoda dlouhovousí? Starší brbla, staří brblalové. jich míň? Není, jich stejně. Mají lepší zbroj, mají lepší velení. Jsou pomalejší, no tak jsou to dětci, že to je jasný. Ale mají lepší obranu a sílu zbraně. A je paráda, tak zaverbujeme ještě jedny, aby se neřeklo. No a já ale stejně vybuduji tady novou armádu. Tady bych mohl postavit tohle teda teďka, ale to se mi úplně nechce. Tady jsem přemýšlel, co postavit a nejsem si tím úplně jistý, pravděpodobně něco takového. Protože co? Tohle ne, to už máme, to tady taky máme, ok. Tady leda tohle. Jo, tu kasárnu hraničářů tady postavíme, jasně, až budu mít to už trojku mám, peníze nemám. Jo, dobře, no nevadí. Šlechtic. Halkenhaf, lamač klanů. Vypadá zajímavě, ale moc se mi nelíbí. Umožňuje travické útoky pravděpodobnost úspěchu při přepadení vojska i... Skory, to zní jako snory. Vnímavý, šance, že najdeš kouzelný předmět dohled v kampani. To je dobrý. Ale co je tohle z toho? Strotschel Grunson. Krev předku, ale je šance na úspěch. Útoku nepřátelského hrdiny. Thorgrima můžeme kdy až... 8 záští. Kolik jsme vyškrtli záští? 1, 2. Proč se nemůžu obracet tady tímhle? To by bylo lepší. 3, 4, 5, 6. 7. Sakra! Tyjo, mám čekat kolo. Protože Grimgora zničíme příští kolo. Oprkínka. No, tak jo. Tohle? Jo, ne, hele, dáme tohle, když už tohle, tak tohle. Když už něco postavíme, tak postavíme tohle. A odklikneme další kolo, protože nemáme co dělat. Teď nás to rychle zase přesune na ten klan. Ale my to takhle odklikneme rychle. Postavení pochodové, kam se... Ty pačem, kam jsi utekl? Grimgore, ty zbabilá kůže zelená. Já jsem věděl, že jsem měl zkusit dát pochodový, teda přepadový, ale... To bych se musel zastavit někde tady. Že tady byl maximum, jak jsem došel, takže to bych stejně asi úplně... To by mi stejně asi úplně nepomohlo, to přepadové postavení v téhle situaci. Tak rychle, hoši. Máme toho hodně ještě na práci dneska. Musíme toho dost stihnout. A vytvoření armády a zabrání severu, to nám hodně pomůže ekonomicky. Co to je? Stěhování národů, věřím pořádek, všechny provincie růst, náklady na verbování jednotek minus 10%. Hele. Tyjo, ale to bych chtěl teďka vědět, spíše si zabiju toho Grimgora. Kolik kol? 3 kola. Ale jo, veřejný pořádek si můžeme dovolit. On úspěšně blokoval moji armádu. Vazhumpa. Goblin druhé úrovně. Úspěšně zablokoval Grombrindala, velkého bílého trpaslíka, jediného pravého bílého trpaslíka. 11. úrovně? Chcete mi říct? To mi ani neříkejte. To ani nechci slyšet. Bron Gundrikson konečně. To je náš mrtvý agent, výborně.
Tak kam jsi šel, ty? K Valinu žalu, ty si myslíš, že... To je takovej parchant, ty... Ty šmejde jeden zelenokošskej. Ty normálně... Jaké to má obranu? Minimální, ty já bych ho zabil, normálně. A nemůžu sem, že jo? Můžu sem. Dáme to takhle. A doufám, že zemřeš, Grimgore. Tak, a s tímhle s tím bychom mohli pomoci Grombrindalovi pak při útoku, že bychom dali sem podzemní průchod sem a útok tam, výborně. Tak, my potřebujeme agenta, Brone Gundrixone, myslíš, že by si zvládl zabít tohohle šmejda, 36%, uvidíme, třeba budeš zase mrtvej, aspoň se tě zbavím. Výborně, mistře inženýre Brone Gundrixone. Zapsal jsi se do historie trpaslíků. Výborně, ten bodík tam byl vhod. Tak, Doc Karas, všude mohu stavět lepší. Doc Karas, Barak Davasbak, ale my to vezmeme zatím v Barak Davasbak, protože ta je menší šance, že mi na to někdo zautočí, tohle to je, tam je velká šance. Stále budeme muset počkat s naším plánem vybudovat severní armádu, protože chci asi zaverbuju Thorgrima, krále trpaslíků. Ale to můžu až po zabití Grimgora. Dám očkrtne tu knihu záští. No, ty, co ty, hele, kamaráde, co bys tady dělal, čeče? Ty bys mohl jít sem, no, ale to je daleko. Tím pádem my tě pošleme asi do Dokarazu. Máš naverbovaný dlouhovousí. Hele, můžeš verbovat nový vlastně jednotky, že jo? Nemůžeš náhodou? Proč se může verbovat ty nový? Je proto, že to stavím teprve teďka, že jo? Ne. Já to ještě nepostavil. What the fuck? Ty to mám? Broukovi hraničáři. Umožňuje naverbování. A jak to, že to nemám Broukovi hraničáře? Ale kanon by se mi hodil, prosím pěkně, kanon by se mi hodil. Jak to, že nemám Brokovi hraničáře? Kde jsou Brokovi hraničáři? Jsou tady? Je blbost. Co to je záč? Kde to je? Hromovládní, ty by se taky hodili. Máme na verbu asi ten kanon. 4 kola, ty krásu, asi jen s tím nemám co dělat. Ale kde jsou ty Broukovi hraničáři? Barakvár, OK. Umožňuje naverbování Broukovi hraničáři. To je jako jenom v tom daném sídle, nebo co? Jak to funguje? A nebo musí mít ještě něco postaveného speciálního pro ně? Kušníci obouruč. Dlouhovousí. Kanón. Hraničáři. Já musím mít ještě tohle. A blbý. No to postavíme tady v Barak Davasbagu třeba. Dobře. Co? Ještě koho? Tebe ne. S tebou hýbat nebudeme. Odklikneme, rychle přepneme, tak, ne, jo, dobrý, tady ta jeho armáda, je v pohodě, neverbuje nic, takže my ho snadno odradíme tady naší větší armádou, to je bez problému, tam se nemáme čeho bát, na diplomacii bych se mohl podívat, na tu jsme se nepodívali, jak se nám zlepšily vztahy, případně, nevím, jestli tam mám někoho, s kým bych mohl případně obchodovat, myslím, že z Carcassonne tam je možnost obchodu do budoucna, až se nám zlepší vztahy. Oni už to tam měli ve žlutým, jakože by chtěli, ale stydějí se ještě.
Neklid chaosu. Na severu se stahují bouřkva, mračna šíří se zvěstí, že barbarské kmeny žijící. No jo, prosím tě. Hele, on se nepohnul. On se normálně nepohnul a to je Grimgorova zkáza. Tak, ale prvé na ty věci, které bych jinak zapomněl zase. Ty upíří hrabata se nějak rozšiřujou, sakra, oni nedobili zůvbáru tady něco. Oakenhammer dobili. Zůvbár je na tom docela blbě, evidentně. Už se zlepšou jeho... Jo. Ty nechtěj, co ten karak, klan Angrun, taky nechtěj. Zůvbár chce, protože pod útokem hrabat. Jsou na druhém místě, jako vždy. Ne, sakra. Carcassonne, jak jsme na tom? 28. Dobrý, hele, obchodní dohoda. No super, přístup pro vojenské jednotky, proč ne? To se mi nechce, hele, holka, už to už zase netlač na pilu, jo, hezky pomaličku, polehoučku. Nemusíme jít na tom... Neba! Nemusíme na to jít hnedka hr. Co ty na to? Oni jsou taky... Kýzlev. Oni naše odpovídá Kýzlev. Odmítne vám obchodní dohodu, řekne Kýzlev. Pozdraví vás, řekne Kýzlev. Já ti dám Kýzlev. O, víš, že jsi velký trpaslík, ty můj trpaslíku. Tak. A počkej, ještě se radši podíváme, abych neudělal stejnou chybu jako v případě Bestii kdysi. A tam nějaký... O, Grimgor je teda na tom hodně blbě a my na něj zautočíme. Je opět bitva nehodná našeho zájmu a našeho času, bohužel. Takové bitvy jsou teďka častější, ale... Au, naši horníci to schytali. A jako na jednu stranu je to blbý, na druhou stranu je budeme moci nahradit něčím lepším. Co se dá dělat? Ty armády byly vyrovnaný. Tak, zášť byla vyškrtnutá. 5% keclu z obchodních dohod, výborně. Ty kamaráde, ty máš zase bodík. Ty jsi z toho celý takový nějaký. Grombrindol. Tohle, o tyhle nechci přijít, no, ale je možné, že o ně přijdu. Já nevím. A tak o ně přijdu, no tak co se stane. Ale já to nějak teďka řešit nebudu. Nahradíme je. Případně. Samozřejmě jsme o ně přišli, protože proč by ten počítač jen nepoužíval, že jo? Ale chci ztrácet čas s tím bojováním bitev, které jsou jasný, ne, zbytečně ty epizody teďka natahuje a zbytečně pak máme moc epizod. Potřebujeme to trošku pokrátit, hele, upřímně. Tak, Brona Gundrixona bych mohl zařadit klidně i do armády Grombrindalovi. To bych tedy mohl. Já určitě, hele, my tady nějaký pátek asi zůstaneme, dvě kola. Takže my si dáme... Ohle. A jediný, co asi můžeme. V tomhle případě teďka. Takže tak. Haha. Já nevím, komu se směješ, trpazlíku. Nažav runy, OK. Dobíjení runových schopností minus 3%. Ani. Poškodit hradby, dobře. Záž předků. Síla zbraní proti zelenou košcům, bodu šelnímu útoku. A podpoříme zase ty jeho runy, aby... Já jsem tady nepostavil to dělo, sakryš. Tak, Varenské kopce, ne, Barak Davos Bach jsem chtěl, tak nic. Grungdio pilíře, tady chci, tohle, výborně, ale budeme to stavit skutečně, potřebujeme to, nepotřebujeme to. My, co potřebujeme, tak je severní armáda teďka nutně. To znamená Thorgrim Nevraživec,
Až vyškrteš 8 záští z velké knihy. OK. 8 záští z velké knihy, jo. 1, 2, 3. 3 a 4 je 7. A 1 je 8. Kolik je to záští? Kolik je to záští? 8! Tak proč nemůžu Thorgrima? Protože zase musím odkliknout kolo, aby se to započítalo. Ne, stupidita. Fuck. No nic, tak postavíme zatím mezi tím tohle. Tak. Koho? Ale ty tady ještě chvilku počkej, protože... A nebo už se přesuň sem, proč ne? Tak, černým kragu. Ale tady se mi otevřely tyhle věci. Jo, v černém kragu chci zbourat tohle určitě a postavíme, necháme to tady a místo toho v černém kragu budeme stavět tenhle ten strom a budeme mít pak tenhle ten strom, to jsou dvě budovy a na třetí budovu prdneme něco z tohohle asi. Okay, to je ale otázka ještě budoucnosti, zatím odklikneme kolo. Tak, a uvidíme. Mám ještě jedno kolo. Sad se nám konečně odkryje náš Thorgrim. Nebo Thorgrin, nebo jak se vlastně jmenuje, to je jedno. Co chceš? Obranné spojenství. No, já vím, proč to chceš. Protože jsi pod nátlakem Karsteinů. Upíří, nebo upíří hrabat, oni jsou tady rozdělený, že jo, Karstajní upíří hrabata, nebo ne. Kazador, zabíječ draků, jo, mimochodem, Kadrin, kde to je, Karakungor, Karakadrin, toto je město trollbejců. To je město trollbejců, které je popsáno v knize Zabíječ draků. Daňový úředník, dostal jsem achievement, teďka z ničeho nic, co to znamená? Dosáhnutí hrubého příjmu 5000 zlatých za kolo. Ty achievementy jsou tady taky zabržděný, jako docela. No, mně by se to líbilo, jako to rozšířit, ale já fakt potřebuji rychle vybudovat tu armádu. On je na tom blbě, ty bláho. On je na tom hodně blbě. Tady je armáda... Tahle, tady je armáda tohle, on si nechal zabrat sídlo, je tam sídlo, není tam sídlo. Jako teoreticky Zuvbaru brání, že jo, ale neubrání už Barundin, nebo teda Barundin, to je hrdina, ale Gromský vrch, nebo jak se to jmenuje, Gromský vrch. Zuvbar by teoreticky ubránil, jejich nabídky platby. Tak jo. Tak to dáme, no, myslím, že to tu obranný spojenství, nebo spíš toho hrdinu, naverbujeme teďka, ať už bude král dostupný, nebo nebude, a... Naverbujeme mu armádu postupně. Nebudeme nic stavět, necháme všechny peníze pro armádu. No, peněz máme. No, konečně, to musí fakt. Klanová čest, minus 750, co to je za hloupost? Pošpiněna. Tak vždycky v nějakých sázkách a dostizích. Vytáhni si kartičku náhoda. Náhoda. Odlož tisíc dolarů do banku. Tisíc korun. OK, super, dík. Skvělá náhoda. Ach jo. No, on přišel od... Ještě o Karak Dromar přišel. Sákryš. My kdybychom se dali do konfederace, tak můžeme svou ekonomickou silou ale tu bitvu docela zvrátit a teoreticky nepotřebujeme teďka budovat severní armádu. Protože máme severní armádu zde. A máme zde armádu, která by se bránila upířím hrabatům. Heinrichu Kemmlerovi. No. Heinrichu, ty mi tam docela zavařuješ. To je jak zamyšlení toto. Podíváme se. Je to střední šance, takže to zkusíme. Když to půjde, tak to půjde, když to nepůjde, tak to nepůjde. Když to půjde, tak to nejde. OK, nechcete, dobře. To mě docela mrzí na jednu stranu, na druhou stranu tedy
Naverbujeme krále trpaslíků Thorg, rýma nevraživce. Naverbuje ho, výborně. A začneme mu budovat armádu, a to tak, že bude složena... Jak to, že já tady nemám dlouhou vlousí v téhle stí? Pět mužů, ty krásu, to je hezký. Takže dva tyhle... koho ještě? Oni mají, jaký mají dostřel? 145, 160, střelivo 22 a síla zbraně 28, síla zbraně 20, a zraní střelbou 25 a 21, ale má průrazný. Jo, takže i tohle to naverbujeme. Naverbujeme kanón jeden nějaký, ať má. A já se podívám, proč nemůžu verbovat dlouhovousí. Kde máme? Dlouhovousí. No protože nemám tohle. No to je ale... To je ale zrada. To je ale zrada zradoucí. Tak my víte co? My... Tyhle ty zatím zrušíme. A postavíme tady tohle. Tak. Výborně. No! A přesuneme se s Grombrindalem. No a sakra, přesuneme první ještě jedno kolo. Sakryš. Nic, tak to je konec pro dnešek v tom případě. V tom případě je to pro dnešek všechno. Já vám tedy poděkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2. Počkej. Teď je to všechno. Ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpají zlíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.